Následuje Lokomotiva Tomáš na Jim Jamu. Následuje upoutávka. S dobrými pomůckami se tvoří mnohem lépe, proto o ně pečuj dobře. Po skončení malování vždy ořeš tušky a štětce pořádně umyj, než na nich zaschne barva. Víš, jakou barvu získáš, když přes sebe namaluješ červenou a modrou, fialovou, růžovou nebo černou? Správná odpověď je fialovou. Škola hrou s našimi kreativními pohádkami každý den na Jim Jamu. Existuje něco, co je lepší než tvé oblíbené hračky, krásnější než nejzářivější ohňostroj a drahocennější než obrovská krabice plná tajemných pokladů. Něco, co stojí za víc než cokoliv jiného na světě. Bing! Každý den na Jim Jamu. Vysílali jsme upoutávku. Tomáš a přátelé. James, Percy, Mia a Gordon, Rebecca a Henry a Tomáš číslo jedna. Všichni jedou, láká nás dobrodružství. Všichni jedou, to jsou Tomáš a přátelé. Všichni jedou, tolik přátelských tváří. A svět je jen krůček od nás. Náš svět a dobrodružství, všichni je známe. Lokomotiva Tomáš. Velký svět, velká dobrodružství. Rebecca vždycky na každém vidí to dobré. I na Dieselovi. Proto když požádal o pomoc, neuvědomila si, že jí chce... Aha, počkat, proč vám to říkám? Můžete se sami podívat.